Když jsem začínal na YouTube, nic vůbec nic nešlo. Jo, ale byly to začátky plné nervů. Ale potom jsem vám ukázal, že toho mnohem více dovedu. Už to jelo jenom nahoru, díky vám jsem tam, kde jsem. Teď už nebudu zpívat o životě, ale o realitě. Jo, já dobrý jsem, a co hejtři, jen ti, co dislike umí dát, s nimi se hádat vůbec nebudu, stejně mě odpoví opačnému názoru. Každý, kdo přijde na YouTube, nebude mít hned kvalitní tvorbu, chvíli mu to potrvá, ale potom se dočká, i já to tak měl a konečně jsem tam, kde jsem chtěl. Vy všichni mě jenom hejtujete, ale nevíte, jakýmu riziku se vystavujete. Až poznáte, že já toho mnohem více dokážu, tak se mi ani do očí nepodíváte. Až poznáte, že jsem fakt dobrý, tak se mi smát už nebudete. Víte, co vám nejvíce do lepší tvorby pomůže? Motivace od jiných lidí, to si myslím já, ale pravý opak v tom nehledat. Toto video je o realitě, kterou ty nechápeš.